Karlův most se od malé strany zvedá zprvu jen nad břehem, ale už jeho třetí oblouk se klene přes rameno čertovky. Mezi ní a samým proudem Vltavy leží ostrov Kampa. Na něm stojí celé městečko, které se udělalo pro sebe uprostřed Prahy a je spojeno s ní jen mostem a lávkami. Má své domky, své trávníky, stromy a zahrady, své vlastní náměstíčko a na něm slavné hrnčířské trhy, svůj kus mostu, zbudovaného otcem vlasti a hodný kus vltavské hladiny, zapovodní až nepříjemně veliký, a pod hladinou svého zdomácnělého vodníka, pana Josefa. Pan Josef bydlil pod čtvrtým obloukem Karlova mostu a toto vznešené sídlo mu dodávalo takové vážnosti, že býval uznanou hlavou veškerého vodnictva království českého. Seděl v těchto místech už dávno před mostem, kdy Vltavou vedl jen pouhý brod od Mostecké ulice k bažinám na Starém městě. Tak pan Josef pod brodem mohl pohodlně sbírat dušičky těch, koho proud strhl do prohlubů. Ale ani když mu Karel IV. Postavil kamenný a pevný most nad hlavou, neměl žádnou příčinu k stížnostem. Dokonce o nic nepřišel, když kromě kamenného byly přes Vltavu postaveny i jiné. Na všech pražských mostech se totiž muselo platit za přechod jeden krejcar. Jenom po Karlově mostě se mohlo přecházet zdarma. Proto chudáci, kteří neměli ani ten krejcar a právě chtěli ukončit své pozemské trápení a svěřit svou zoufalou dušičku věčnému klidu, volili Karlův most, aby jí zajistili pokoj ode všech útrap a bolů v některém hrnečku pana Josefa. Hrníčky, kterých pan Josef upotřeboval, byly zcela jiného druhu než například nádobí jeho vyšehradského kolegy. Nebyly pozoruhodné svými starými tvary, ačkoliv se mohli svým stářím směle s nimi měřit. Bylo to totiž obyčejné hliněné zboží, které přiváželi na kamský trh hrnčíři ze Štěchovic na Pramicích, zboží po staletí stejné. A štěchovičtí hrnčíři jich vždy pár hodili panu Josefovi do vody zcela zdarma. Věděli, že za to nechá na pokoji jejich pramici. Podobnou tichou úmluvu měl svoraři. Ti mu zas házeli do vody po paklíčku tabáku. Také opravdu se vorazům nikdy nic zlého nepřihodilo, třeba žádný z nich neumí plavat. Ovšem, pan Josef musel dostat svůj tabák. Byl totiž jediným známým kuřákem mezi vodníky. A to proto, že měl záviděníhodnou dýmku neznámého původu, která, když byla jednou nacpána a zapálena, dokud nevyhořela, nezhasla. Ani ve vodě, natož na suchu. Dýmka byla také příležitostí, která ho seznámila s obyvateli Kampy. Protože kuřáci dýmek jsou bratrstvem vypomáhajícím si tabákem, ohněm a společností, prohodili spolu vždy aspoň několik slov o počasí nebo o stavu vody. Vždy jen několik slov, pravda. Ale to postačilo, aby se vodník seznámil s jedním s druhým a aby za 100 let znal všechny rodiny na Kampě. Shledal po 2000 letech, jak je příjemná vzájemná blízkost, pěkné pohovoření, stisknutí ruky, společné posezení i postání a že vlastně žije smutným životem takhle osamělé ve vltavských hlubinách. Nakonec rozhodl, že vodnictví nechá, aby si ke kampským lidem otevřel úplný přístup. Ovšem, něčím se bude muset živit. Tolik už věděl o běhu života na souši. A podle rad znalých občanů se především vypravil na radnici a prosil o nějaké místo u obce, které si přece zaslouží jako nejstarší obyvatel měst pražských. No, na magistrátě mu nabídli místo sluhy v ústavě pro zkoumání vody na Karlově nebo vrátného na letenské vodárně. Samá pěkná místa, tak říkajíc na suchu a pod penzí. Ale pan Josef zavzdychal, páni, to nemůžu, při nejlepší vůli nemůžu. Nemohl ze sebe vypravit, že se sice může zřeknout své 2000leté živnosti, ale nikoli Kampy, koutku u vody, který miloval také už po 2000 let. Vysedával potom celé dny na pilotech před mostním pilířem a už se ani nešel podívat dolů na své hrnečky s dušičkami.
Díval se před sebe na kus svého vodního království, na kterém se zrcadlily vlevo staroměstské mlýny, vpravo kampské olše a domky a vzadu za jezem zelená záclona ostrovů. Srdce by mu utrhlo, kdyby tohle musel opustit. Ale buď na něčí návod, nebo jeho samého to napadlo, otevřel si na kampě a zrovna u mostu půjčovnu lodě. Ohradil si kousek břehu naplaveným dřívím, nějak si sehnal do začátku několik šináglů a namaloval si tabuli půjčovna lodí. Tak kdo se chtěl projet po Vltavě, mohl si u něho za korunu za dvě vypůjčit loďku. Pan Josef je udržoval pěkně v čistotě, takže si mohli do nich klidně sednout i dámy v bílých sukínkách. Proto také jeho nová živnost vzkvétala. Zaplatil za šinágly, byl-li za ně dlužen, přikoupil ještě jiné a vesele je nabarvil. Sedí nyní na lavičce půjčovny, kouří si dýmku a dívá se na Vltavu, po které pluje jeho loďstvo. Jednou také tak seděl, pokuřoval si a díval se. A jak se tak dívá, zahlédne, že u čtvrtého mostního oblouku něco těžce žbluňklo do Vltavy, na hladině se rozvířila širá kola a voda se pak honem zavřela jako veliká tlama. Nepotřeboval být vodníkem, aby věděl, co se stalo. Někdo se vrhl z mostu do Vltavy, ale utopit se teď, když on, vodník, přestal schánět a ukládat dušičky utonulých, když tedy žádná lidská dušička nemůže najít prázdný hrneček a dobrý, tichý koutek pro věčnost. Odložil dýmku, opřel ji o nohu lavičky, skočil do jedné své loďky, raz, dva, a už byl u místa, které se ještě téměř neznatelně chvělo. Pak do vody jen hrábl a vytáhl z ní za sukně děvče. Vytřepal z něho vodu a za chvíli už je sušil na lavičce na odpoledním slunci. A když otevřela své šedé oči, třeba se zdály smutné, přece v nich pan Josef zahlédl úsměv, že je přece jen zas ráda naživu místo na věčnosti. Vidíš, ty hloupá, řekl jí pan Josef. Poplácel jí po tváři a potom zavedl ke kampské sousedce, která jí dala talíř horké polévky a pomohla vyžehlit šaty. Pak se pan Josef opět vrátil ke své lavičce a dal si dýmku do úst. Nezásla. Od té doby hlídá nejen loďky, ale i řeku, aby se na ní nestalo nic, co se bez účasti vodníka nemá stát. V zimě některý bruslař zabrousí na slabší led, v létě veslař zvrátí loďku, protože se příliš díval do očí slečně, kterou vyváděl, nebo zas nějaký chudák hledá ve Vltavě poslední útěchu. Ve všech takových případech se děje toto. Pan Josef vždy vyndá fajfku z úst, opře ji o lavičku, raz, dva je na místě, hrábne do vody a za chvíli se vrátí na břeh se zachráněným lidským tvorem. Pak opět si bafá z dýmky, která, jak víme, nikdy nevyhasne, když ji jednou zapálí. Takhle zachránil z vody mnoho a mnoho lidí a když už vylovil z tého člověka, udělali mu velkou slávu. Na kampu přišel sám primátor se zlatým řetězem na krku, hráli hudby, zkrátka byla to sláva, jakou kampa ještě neviděla. Po odchodu pánů byla ještě domácí kampská slavnost s tancem v hostinci u měšťánků. Trvala až do rána a pan Josef při ní šel z jedné sousedské náruče do druhé. Tak konečně měl, po čem toužil. Pozorujte, že vždy říkám o panu Josefovi, když zachraňuje lidi, že hrábl do vody vylovil, vytáhl. Víc opravdu jako bývalý vodník nepotřebuje udělat, vždyť zná tolik každé sebe menší zaproudění vody, že přesně ví, kam kterého nešťastníka v té vteřině proud zanesl. A nebo sama voda zná, co se patří a co patří v ní vodníkovi a podá mu to. Nikdy pan Josef nemusí a také neučiní, že by skočil do vody za tonoucí. Ne. To by neudělal, protože o něm vím jednu věc. Nevstoupil by za nic do vltavské vody. Bojí se, aby mu nepřipomněla staré časy, kdy z ní nevycházel. Dost na tom, že na okamžik strčí do vody záchranou ruku. Však se také ve Vltavě nekoupe.
prý jen s nechutí si vodou ráno ošplíchne obličej. Vůbec, na rozdíl od všech jiných vodníků, nemá vodu rád a dobře ji nesnáší. Jak často vykládá v hostinci u měšťánků. Může to tam směle říkat, protože u měšťánků čepují jen poctivé a vodou nekřtěné pivo.